Za to Lančí pojede velice rychlý favorit bratrů Šimunkových, Pavel Šimunek, Petr Šimunek. No a hned za ním modernější. Která přijela teď, tak si v autě rozumí dokonale. Jsou to bratři, jak se patří. Bratři Šimunkové, kteří obsadili tady první místo ve třídě E1, na což jim samozřejmě náleží poháry od pořadatelů z automotoklubu Pačejov. Předcházela tomu čtyřletá pauza, kdy jsem nezávodil, a tak jsem se zase tady chtěl vrátit do rally, takže zkoušeli jsme to, jestli jsem to ještě nezapomněl, a budu muset na sobě ještě hodně zapracovat. No. 144, Jirka Terš, Pavel Vítovec, posádka domácí.